Čus, dneska budeme testovat a budeme testovat toho nejlevnějšího grevla z Dekáče. Respektive se jedná o nejlevnější silniční kolo, který nabízejí za neskutečnou cenu 6499 korun. K tomuhle tématu mě přivedla jedna diskuze na internetu, kde jsem našel, že tohle kolo hodně kluci tuněj a laděj a předělávají to právě na gravel bike. Zajímalo mě teda, jak to kolo funguje, protože podle těch diskuzí je to hodně oblíbená záležitost. Takže jsem neváhal a kolo jsem z druhý ruky koupil. Musím teda podotknout, že kolo už je lehce potuněný a původní majitel si s ním už trošku pohrál. Například vyměnil pláště, dal si tam svoje sedlo, byl se toho šilného řazení, ty kolíbky na beranech a normálně už se řadí pákama, takže tam je 2x7 převodů. Ale jinak je to v tom původním stavu, jak ho prodávají v Decathlonu. Tak to je on, Triban 100. Zapomněl jsem zmínit důležitou věc, to kolo jsem nakonec koupil za 3 500. Ano, přesně tak. Tak jak můžete vidět, tak geometrie není úplně gravel friendly. Samotný rám je z hliníku s polointegrovaným hlavovým složením. K tomu je hliníková vidlice, krk vidlice je 1/1/8, takže to asi bude celkem dost tuhý. Majitel vyhodil původní řazení a už se tady řadí pákama. Nový jsou taky kliky, je tady dvojtác a kliky jsou od Force. Samotný kola jsou od výrobce z Decathlonu s dvoustěným rávkem. Originál pláště tam byly 32, ale majitel tady nandal 38. A myslím si, že tady bude problém s prostupností v terénu, jestli budeme jezdit někde bahnem. Pláště taky nejsou úplně do terénu, je to spíš vzorek na silnici, ale nějak se s tím poperem. Uvidíme, jak budou fungovat brzdy, jestli to vůbec bude brzdit. Jsem na místě, kolo je ready. Jak jsem zmiňoval, pláště úplně nejsou gravel friendly. Na tohle počasí nejsou ideální, ale právě proto jsem si vybral dva testery, který s tím nebudou mít problém. Míra. Carlos. Tak hoši, tohle je ten zázrak. Co na to říkáte? Bude to pozadním. Určitě. Bude se na to dát skákat. Skákat nevím, ale snad to vydrží naší testovací jízdu. Kluci zkoušejí Tribana na asfaltce a jsem zvědavý na jejich první pocity. První pocity na asfaltu. Tak na asfaltu to letí hezky. Trénu to trošku klouže, ale jako docela dobrý. Co brzdy? Ještě zkusím si hezky zkoušet pořádný kopeček dolů, ale na ty rovinky nebo na mírný kopečka se v pohodě. Kluci to trošku ladějí a teď nás čeká lesní cesta, tak uvidíme, jak se Triban bude chovat tam. Jak jsem zmiňoval na začátku, prostupnost plášťů skrz rám není ideální. Kdo by chtěl dávat širší pláště, musí s tímhle počítat. Kotouče by to chtělo, no. Right.
Kolo si vzal teď Míra a čeká nás závěrečná část, což bude sjezd. Tak máme za sebou sjezdík. Co Míro, co brzdy? No, brzdy je nejslabší místo tohle kola asi. Jak bahně, tak výkonnostně, no. Trošku to smrdělo. Musím říct, že kolo test úspěšně přežilo. Je kompletní, je v celku. Nejsem si úplně jistý, jestli bych tohle kolo chtěl sedlat každý den na každodenní výšku. Samozřejmě, že to kolo nemá úplně ideální geometrii, není vlastně ani určený na nějaký gravel výšky. Je to spíš kolo určený na silnici, ale jak se říká, za málo peněz hodně muziky. Napište mi do komentářů, jestli tohle kolo vlastníte a svoje zkušenosti, anebo případně, jestli byste ho chtěli někde vyzkoušet, nebo jestli o takovémhle kole uvažujete. Kolo po testu teď pošlu dál do světa a budu ho prodávat za 2000, takže kdyby chtěl někdo skoro grevla za takovouhle cenu, tak mi napište do komentářů nebo mě najděte na sociálních sítích a určitě se nějak domluvíme.